Tak co jste dělal 17. listopadu 1989? Tak 17. listopadu 1989 jsem poslouchal Hlas Ameriky a Svobodnou Evropu a zjišťoval, co se děje v Praze. A co jste dělal 18. listopadu? Tak 18. listopadu, tak já jsem byl v listopadu 89 v 5. ročníku na vysoké škole, takže 18. listopadu už jsem byl v Praze. Jelikož jsme pracovali na diplomových pracích, tak my jsme měli takový privilegium, že jsme nemuseli stávkovat. Mohli jsme chodit do laboratoří, nicméně to nikdo nevydržel. Prostě vzal jsem si žigulíka od rodičů, jezdili jsme, dostali jsme určitý region, my jsme měli Mostecko, jezdili jsme po Mostecku, lepili jsme plakáty, chodili jsme do hospod, bavili jsme se s lidma, přesvědčovali jsme je, aby založili občanský fórum, že už je opravdu konec. A kde skončil ten žigulík? Ten žigulík skončil, on byl z roku 72 a v roce 94 jsme ho prodali nějakým Ukrajincům a ty si ho odvezli zpátky do vlasti. Když se podíváte zpátky, jak byste zhodnotil ty dny, tu událost celou? No, jednoznačně pozitivně. To nadšení, ta touha po té svobodě, ta byla tak silná. A myslím si, že i když prostě dneska lidi nadávají na to, jaká je teď situace, tak se mnou tu zůstává pořád.